Ahoj všichni, vítejte u dalšího gameplaye, tentokrát ze hry The Surge, což by měla být jakási sci-fi verze Dark Souls, aspoň tak to nazývají. A tak se podíváme, jestli tomu tak je, jestli je to vůbec nějakým způsobem zábavný. A samozřejmě se musíme, jako vždy ze začátku, podívat na intro. Ahoj kluci, zdravím, je mi 34, takže jsi se Freedome skoro strefil. To nevypadá na nějak záživný intro, co kluci, to asi přeskočíme, jestli to jde. Paráda. Zvláštní, že od doby Half-Life se vývojáři snaží udělat nějakou zajímavou cestu dopravním prostředkem počáteční, ale ještě nikomu se to tak nepodařilo jako Half-Lifeu. Jo, grafika nevypadá ošklivě. Každopádně toho pána si asi musíme evidentně vyslechnout. Reklama. Ta fajn. Zatím se můžu dívat teda jenom nahoru a dolů. A to jsme my, jo. Super, já mám vozejk. Tak, jdeme. Doufám, že nebudou mlátit vozejčkáře. OK. Tak jedeme nikam. Když ten vozík se řídí divně. Můžu nějak zrychlit? Paráda, tohle mě baví. Ano, tohle bude trošku horší, bezbariérový přístup tady asi není, na schodech. A tady to vypadá, že bude možná nějaký výtah pro vozíčkáře. Čau, Davide. Tak se jdeme zaregistrovat. Třeba semhle. Vždycky jsem si chtěl zahrát střílečku s vozejčkářem. A kdyby mu na to namontovali nějaký kulomety, tyhle, to by bylo hustý. Aha, dá se sem jet. Možná uslyšíte trošku ruchy z velkoměsta. Jelikož mám otevřený okno a kousek přede mnou je silnice. Ale dneska je tam fakt hnusně. Takže jsem to nechal otevřený, takže doufám, že to nebude moc rušit. Co to se mnou asi udělají? Oh, to musí bolet. Dobře, tady k tomu zaměstnavateli bych asi nešel dobrovolně. No,
Wow. Přesně tak, Dark Souls 150 let později. No, tohle muselo bolet. Každopádně začátek poměrně zajímavý. Uvidíme, co se bude dít dál. I v daleké budoucnosti mají error hlášky, tak je to dobrý. Ko mě táhneš, ty hajzle? Jako zatím, to nevypadá vůbec špatně. Na začátek, dá se říct. Fkem se vyléčím, OK. Ještě mám dva healy, tak je budu asi šetřit. Press middle mouse to lock on target, OK. Tak super, tohle byl jednoduchý soupeř, takový se mi líbí. A we're attacking action, consume stamina, so watch your stamina, jasný, to je to zelenice nahoře, OK. Můžu tam skočit? Ale chlapče. Press space, OK. To jako uskočíš, aha. Defeat enemies to gain tech scrap. OK. Zajímá se, jestli to něco se brání ještě. Tak jdeme dál. Hold Q. OK, Qčkem můžeme blokovat atak. Mohl jaký napsat už na začátku. Zajímavý. Ahoj kluci. Jste tady dva, jo? Dobrý, už jsem si myslel, že mi nestačí stamina. Ne, já jsem použil F-ko, já debil. Jsem si vyplácal jednu lékárničku navíc. Nějaký implantát jsem dostal. Jo, tak ze začátku tam bylo nějaký intro, kde asi vysvětlovali, proč se děje, co se děje. Ale kdo ví, ono to stejně tady u těch her není nějak důležitý. Čem to je? Medbay, to zní zajímavě. Třeba vám to přidá nějaký zajímavý implantát. OK. Tady jsou implantáty. Health Restored 80, jasný, to je ta lékárnička, co máme. A můžu si přidat nějaký jiný? To mi připadá úplně moc užitečný, ale tak co, nic jiného stejně nemám. Cryorik, jasný, takže ještě budou i nějaký jiný obleky, počítám. Můžu něco dát i sem? Ne. To bylo asi všechno. Akorát nevím, jak se přepíná mezi těma schopnostma. No tam to bude asi jenom pasivní. Ale dobrá. Už jdu tak pomalu. Až tak zatím zavřu to okno. Tak
zjistíme, co nám tady ta paní řekne. Dobře. Kudy se tam dostanu? The rig seems to work for me. Honestly, it's the least of my problems. I mean, I can walk. Huh. Never thought I'd be able to say that again. Well, that's good to hear, but the power core is damaged. You'll have to find a new one to make your rig fully functional. I don't know you. I'm surrounded by dead people here. Maybe someone would like to explain what's going on. I'm sorry, I don't know. You need to get inside. Maybe you can make something to protect yourself. Dobře. Tak dík za pokec, umělá inteligence. Proč jsem se stal youtuberem? Já nejsem youtuber, já jsem jenom člověk, který natáčí hru, kterou hraje, ale že bych se považoval za youtubera, to asi úplně ne. Spíš jenom chci ukázat nějaký hry, o kterých třeba všichni nemusí vědět. A nebo když si chceš nějakou hru koupit, tak se prostě podíváš na video, jestli by se ti to líbilo nebo ne. To je asi primární účel. Co je tohle to sakra? A jedno hlavně, že to letělo pryč. Tady něco je. Ahoj chlapče, to je nějaký zombie? No takhle, já si můžu vybrat, na co mu budu útočit. Na hlavu to je asi blbost, tak zkusíme dozad. Au! OK, asi budu se trošku pochopit ten soubojový systém, protože mi to přišlo, že jsem mu neubral vůbec nic. Doufám, že se narodím na stejném místě, kde jsem umřel. A. Boudík, nejsme nějak daleko. Lost scrap. Jo, takhle, aha. Když umřu, tak tam zůstanou mý věci. Chlapče. Hit right arm, to bude asi nejdálnější, ne? Já si své věci, počkej. Dobrý. Chtělo by to nějakou střelnou zbraň spíš, ale to asi nedostanu. Počkáme, až máchne. Hop. Au, to bolelo. Dobrý, teď jsme mu dali jednu do hlavy. A teď on dal jednu nám. Je teda fakt, že mu to úplně moc neubírá, jo? Ale do nohy můžeme. A to mu úplně moc neubírá. Ou! Ty vole, ten je silný jak svině. Na jednoho z prvních soupeřů to trošku posral. Hlavně mám pocit, že mu jako vůbec nic nedělám, jo? Mimochodem. Hop. Já ho snad asi nechám žít, nebo já nevím. Mám mu měřit na hlavu, tam píšou. Dobrý. Jo, to je totiž jediná věc, kde nemá armor. To přečet hned na začátku, tak jsem do ní nemusel takovou dobu mlátit. Jo, vypadá to docela slušně, akorát ty nepřátelé teda jsou docela těžký. Pojď, chlapče.
Pokrem si ho. Dobrý, to bylo docela slušný. A teď už tak dobrý nejsou. Co je tady? Něco je tady na zemi. Otherwise, you ain't getting through that door. If you keep trying to overload it without the proper power capacity, security is going to end up all over your ass. We come too far to get caught now. Those implants are worth thousands. This is our golden ticket out of here, man. Don't screw it up. Au. A to už radši šát nebudu. Počkej. Třebujeme ti zamířit na hlavu, pojď. Oh. Hlavně je hrozně málo staminy. Kdy už se dobila. Oh. Ty vole, on mě zabije. Byla moje chyba, jsem se nevšiml, že mám málo zdraví. To bylo docela zajímavý tohleto dohrát. Nejhorší je, že stejně jako v Dark Souls i tady, když vás zabijou, tak to musíte dělat zase od začátku. Mimochodem, ty moje věci tam zůstávají jenom 2 minuty a 24 vteřin, koukám. Takže já to si tady vysedu na tady toho debila. Nevím, jestli mám teda tam něco až tak důležitýho, abych to potřeboval. Ale radši si to vezmu. Tak chlapče, jsme skončili u odvety, že jo? Má hlavně nějakou asi jinou zbraň než ty ostatní, ne? Oh! Dobrý. Nakonec to dopadlo dobře. Takže se musíme vrátit zpátky. Loudík, tyhle ty jsou pomalý, takže s nima člověk nemusí ani bojovat. Visit operations to craft items and cherish your implant. OK. Do you require assistance, Warren? Aha, tady se dá ještě dělat něco, tak nejdřív půjdeme sem, protože to máme navštívit. Tak, náš oblek je teď plně funkční. To asi všechno ne, nic jiného nepotřebuju. To database restored. Checking database. Gear voucher detected. Gear voucher redeemed. Ha? Co je tohleto? Si můžu složit pak svůj vlastní oblek nebo co? Nebo to je zbraň? To je jedno, stejně mi to chybí asi nějaký materiál. A bydět nic nedělá, s craftingem teď taky nic neudělám. New gear parts can be crafted from schematic by holding space. OK. Já s ním ještě nemáme dost věcí. Techscrap, počítám, že to v závěrce je to, co máme, 510 a potřebujeme 895. A počkáme, pak se sem vrátím. Jo, to si píš, že se ještě vrátím. Musím se podívat sem.
Tyhle jsem se nestačil. Oh. Pak pojď ty sračko malá. Use exolive to reach other areas, ok. A tohle je co? Door control error. Tam se nedostaneme. A zkusíme tohle. Zajímavý způsob cestování. Asi dolů? Ne. New scrap, ok. To je všechno, jo? Kvůli tomu jsem sem šel nahoru. Asi jo. Nic jiného tady není, tak pojedeme zase dolů. Dveře nemůžou být otevřený právě teď. Tak já vidím, kolik mám toho materiálu, co sbírám. Aha. Když si můžu upravovat svýho avatara. Čekaj, to něco je, ne? Jo, super. Tak, trošku se upgradenem. Si tam dát nemůžu. Teď vlastně něco jsem dělal. Jo, tady máme ty schéma. To chápu, to je to, co můžu postavit. Gear voucher. Atlas power core. Damn it, why don't you listen? You need to upgrade your power core or replace it, otherwise you ain't getting through that door. If you keep trying to overload it without the proper power capacity, security is gonna end up all over your ass. Nebudu s tebou bojovat. Ježiš, oni už jsou tady zase, tyhle. To já podle mě potřebuju sem, hele. Tím se mi otevřou dveře. S tebou bych si mohl zabojovat, pojď. Hele, Ečko, co to udělá? Au, to se asi nedozvím. Jo, super, kombo. 1339 scrap, ok. To by teoreticky mohlo stačit na to, abych si tam postavil nějaký to vylepšení. Ty tady děláš co, ale něco zase umáš? On moc života nemá. Tak, hezky ho dorazíme. Jo, takhle s tím kombem je to lepší. Sice tím, jak to mám jenom na jedné noze, tak to vypadá, že kulhám. Hele, tady je taky. Nový implantát, ale ten už mám. Semhle jsem chtěl. No to teoreticky postavit můžu. Damage plus 4%, ona moret minus 4%, ok.
Zkusíme, k čemu je QE. Jo, aha, to můžu ještě upgradeovat. Jsou už věci, které vlastně mám. Tohle počítám ta zbraň, kterou bojuju. Nebo nevím. Damage, asi jo. No jo, jenže vylepšení stojí 6000, to je docela dost. Tak já budu asi šetřit. Čekaj, co je tohle? Jo, to je ta umělá inteligence. A jo. Počítám, že tady budou zase všichni, a jo. A tak zase padá z nich armor, že jo, takže teda ten scrap takhle. Takže se to vyplatí se s nima kamarádit. Tak, dorážka. A je bez hlavy. Co ty chlapče tady, takhle sám? Já potřebuji na hlavu? Dobrý, teď jsme ho položili. Jenže mi chybí stamina. Dobrý, už jsem těm soubojům přišel na chuť. Au, ty vole. Co si děláš v prdel? Ahoj Marku. Ale umírat se tady bude teda asi hodně často, jak to tak vypadá. Já si musím pro své věci, mám na to 2 minuty a 27 vteřin. To šel docela dobrý. Že jste ještě jako limitovaný tím časem, protože když to nestihnete, tak přijdete o všechno, co jste si nazbírali. A to pak asi docela zamrzí. Tak. Jste se asi posral, ne? Vole, jak můžeš být tak rychlej? Počkej, ne, ty vole. Hezky postupně, chlapci, po jednom, ne tři na jednoho. Hlavně, oni si nějak zrychlili, oni se asi zlepšou, ne, takhle rychlí přece nebyli. Oh. No jasný, ty vole, oni mají nějaký mega útoky teďko. To píči, ne. Počkej, dorazíme ho. Tak, a už je trošku moc, heal. Jo, za mnou je další, tyhle. Level 2, ok. Asi jsem upgradenul. Do hajzlu, teď jsem dostal dozad trošku. Tak, ještě jeden. Ho! My se asi fakt postupně zlepšujou, nebo já nevím. Předtím takovýhle rychlý pohyby neměli. Každopádně i já jsem silnější, než jsem byl předtím. A tady za ty už nic nedostávám. Tady ten tady nechal aspoň něco. Tak, podíváme se tady. Nevypadá to, že by tady něco bylo. Tady bude asi další chlapec na holení.
Zatím mi přijde teda lepší uskakovat, než používat to bránění. A možná mi to tak jenom přijde. Já si hlavu. Jo, to bylo efektivní. A něco jsem tady viděl. Jo, to je zase to cestování. Press space while sprinting to perform jump. Co? Už rozkočím dál. Tady něco je nahoře, jak se tam dostanu. Vůbec nevím, k čemu je tahle ta nabíječka, ale to jedno moc to nefungovalo. A vůbec nevím, jak se jsou tam nahoru. To vypadá jak nějaká velká truhla, ale otevřít to nejde. Zabijeme ještě tady toho zmetka, co mi tady běhá, pojď. Ty vole, teď jsem dostal hezky. A hned dvakrát. Dobrý. Ještě tohle musíme dostat. Dobrý, takže dá se říct, že tyhle ty už pro mě nepředstavují skoro žádnou výzvu. Ale jsem zvědavý, jestli jsou tady tak nějaký bossové. Co je tady? Není tady vůbec nic. Ale nejde otevřít. Tady na to radši šahat nebudu, to chci nějakou 55, ať už je to cokoliv. Nemusí být někde vidět ta energie, kterou mám. Mám vlastně nový implantát. No to asi něco spotřebovává. Hilt Restore 80, jasný, to je to, co už mám. Podle mě toho asi nemůžu mít zatím víc. Broken parts. Jdeme dál. Čus Jakube, Marku o nic si nepřišel. Zatím tady jsou takovýhle jednotvární nepřátelé. A já jsem se jenom učil, jak s nima bojovat. Teď už se domnívám, že to aspoň trošku vím. Opět nevím, jestli chci tamhle. Zkusíme otevřít nejdřív tyhle dveře. Aha, tím jsem si zkrátil cestu. Asi. Jo, je to tak. Takže teď už můžu chodit i tudy. I can't believe they just fired Dr. Chavez. After the years of hard work and dedication she's put into this company. Tak pojď, chlapče. Hlavně pomalinku. Au, teď jsem dostal ošklivě. Pojď. Ty vole, jak to, že někdy udělá dva útoky za sebou? Dobrý, a máme ho.
prdele, si se... To ale posral, ne vole, on se tam objeví z takový dálky. Natáhne mi jednu a zabije mě. Asi jediný, co mě u těchto her štve, je, že se vám ty nepřátelé vlastně respawnujou. Na druhou stranu je fakt, že nemusíte bojovat se všema. A tím, že já jsem si teď otevřel vlastně tuhle zkratku, dá se říct, tak už nemusím bojovat se všema těma, co byli předtím. Takže aspoň nějaký plus to má. Když si vlastně rovnou seberu své věci. To prda, už zase se tady objeví od někud, kde byl. No si mi radši, když útočili pomalu. Tak. Bacha na tady toho debila. Přemýšlím, jestli si mám healnout. Ne, to ještě nebude zapotřebí. Tady jsou tři hlavně. Já tam nechci. Pať. Tak, hezky pomalinku, já vím, nikam nespěcháš. Jo, aha, jasný, když to udělá takhle, tak zaútočí dvakrát, hajzel. Tím pádem já se rovnou healnu, protože toho zdraví už moc nemám. Tady jsou ještě tři. Já se na ně asi vyseru. No, ale oni na mě ne... A, tady je další. Doufám, že za mnou nemůže nahoru. A to udělám takhle, já se skočím. Dobrý. Podle mě stačí, když zabiju tohle. Další level. Sakra, tenhle mě taky přijde ještě navštívit, tak na. Výborně, na zemi, sakra. Au, 39, to je moc. Musíme si tady dobít. Nebo to stojí jako 10, aby se otevřely ty dveře? 10 nějaký energie? Já tomuhle úplně ještě moc asi nerozumím. No tady je nějaká energie, 0 ze 48. A třeba vůbec nevím, jak se dostanu tady k těm věcem, co jsou... nahoře. Co tam dělá Zarachot? Papče, počkej, já se tady jdu podívat, nechci s tebou bojovat. Au. Tohle si beru a užijte si to tady. Tak, jdeme ven. Jestli se nepletu, tak tímhle si opět otevřu dveře zpátky. No, to je dělání docela dobře, že to furt nemusíte dělat od začátku, nebo respektive si otvíráte zkratky. Tím pádem nemusíte furt bojovat dokola s jedněma a těma samýma nepřátelema. Aha, tady si můžu otevřít i ty dva maninky. Mimochodem, tady jsou nějaký mrtví lidi. Dobrý, od nich ani nic nepotřebuju, takže bych se s nima nepouštěl do souboje. Tady je to nějaký radioaktivní. Tudy teoreticky projít můžu. A to je asi všechno. Nebudeme to riskovat. Ne, tyhle další. Teď by nebylo špatný dřív lákat toho malého robota.
Pojď. Ne, tak ne, nevyšlo to. Oh, on střílí ještě k tomu. Ten jejich útok je teda extrémně silný. Víte, měl jsem přes půlku života, jedna rána a jsem mrtvej. Je hrozně nefér. Podíváme se, jestli tady můžeme už něco vylepšit. Ečkem. Já nemám scrap, jo jasný, teď to já jsem chcípnul, tak on bude tam. Zase 2 minuty a 25 vteřin, abych se dostal ke své mrtvolce. Což nebude problém. Au. Jsem právě nevěděl, že tyhle malý píčusové můžou i střílet. Tak, rychle pro své věci. Tahle hra bude evidentně hodně nadlouho. Ahoj chlapče, píči! To už mě ale sere děsně, ale úplně extrémně moc. Čus Lexo. Bosové prej budou, píše Jakub, OK. No, toho se nebojím, no já se toho bojím, mně stačí tyhle ty základní, já ani nepotřebuju ty bossy evidentně, ve. Já se vyseru i na tady ty malý sráče. Ale ne. Doufám teda, že nepůjdou za mnou. Ale tak asi půjdou. Dobrý, zdaj to po nějaký době. Tak, a teď hlavně bacha teda na tady toho debila. Ne, zapomeň, tentokrát mě nezabiješ. Dobrý, to jsme přežili zatím, aspoň. Ha, au. Tak tady bude někde ještě ten malý sráč. Na dva malý sráčové! Au, to bolí. Pojď. To je sráč. Už se připravuje ke střelbě! Ou, ten má nějaký kulomet ještě k tomu. Ty, do prdele! On spustil ještě nějakou obranu. Au, dozad. Dobrý, jedno bychom měli za sebou. A teď ještě tohohle. To jsou nějaký silnější malí robuci, než jsou ty na začátku. Dobrý, jedno to bude se chvíli trvat, než nabije. Au, ne. A pojď. New implantát, OK. Tady to vypadá, že se dá jít nahoru. Užij si chytání Pokémonů. Repetitivnost máš vždycky asi u těchto her, ale tak... Já počítám, že časem tady budou jiný nepřátelé než jenom tyhle a navíc tady jsou i jejich zdokonalení varianty, takže zatím to jde, necítím se jakoby, že bych dělal furt něco úplně dokola. Jako. A když jdeš do téhletý hry, že jo, tak už musíš počítat s tím, že prostě je to jako Dark Souls, no au, ty sráči, už zase. Počkej, já tady s tím nemůžu bojovat. To je docela blbý, na uzavřeném prostoru takhle. Dobrý, možná když vždycky zdrhnu, tak by to mohlo být. Oh! 39 života, už zase ty sráči malej.
Zajímavý. Máme 7. Tady už to bude horší, jestli mě zabijou. Ty parchante. Oh, ne, pryč. Ježiš, tam je další, já se radši healnu. Au, třetí ne, počkej, to by nešlo, takhle nebudeme kamarádi. Hezky postupně, kluci. Tak, jeden dole. Docela blbý. Lepší, když půjde ke mně. Jak se naklání, ne? Jo, tam si může střídat, tam já nejsem. Oh, ne. Tak. Všem tamhle ten. Ti nevyšlo, co? Vedle. Se počkáme, až si vystřílí náboje. Sráč. Jsi nečekal, co? Že tě bouchnu. Oh. Těsně vedle. Dobrý, a dorazíme ho. Tak, co tady za rohem? Tím to vypadá čistý. Dobrý. Když to mi vždycky přijde divný, jak mi na tady nikdo není, tak se určitě stane něco ošklivýho. Jako paradoxně mi to překvapuje docela baví, čili marně to určitě nevypadá. Ale jestli se bojí, že bosové budou těžký, tak jo, budou. To jsi mě uklidnil děsně moc, jsem moc rád. Ještě se tady porozhlídneme, jestli tady něco není, než otevřu ty dveře. A tady se dá věc nahoru. Ježíš, já místo toho použil lékárničku. Hlavně, že tam píšou Ečko pro interakci, já zmáčknu Fko a jsem bez lékárniček. A já nevím, jak se prostě doplňujou. Aha, tady je nějaký vlak. Momentálně mimo provoz, takže s tím nic neuděláme. Tady nějaká zpráva. After the recent events and the continuing threat to Creo security, we are asking all employees to remain vigilant. Please. Takže páně, tímhle vlakem asi pak nikdy odjedu. Tak otevřeme ty dveře, no. Nic jiného mi stejně nezbývá. No, tady jenom tenhle ten sráč, to by nemuselo být tak těžký. Počkej, ne! Jak tam víc, není tam jenom on teda. Ne, on se rozhodl, že půjde nahoru. Tady se něco snaží dostat přes ty dveře. No, si to posral zase, ne vole. Ty vole, teď jsem dostal docela slušnou headu. Super. Mě by fakt zajímalo, z čeho se berou ty lékárničky. Dal bych teď království za lékárničku. Tamhle, tam je taky něco vzadu. Secret.
Tak. Co tam nahoře, to nevypadá, že by něco bylo, tak já se na něj asi vyseru. Půjdeme dolů. A? Co to bylo? Press R to toggle your cheer lights. Že R-ko nic nedělá, tak nevím. No, můj oblek asi nemá světlo. No, tamhle ten mi posvítí. Ah! Paráda, dostali jsme ho na zem. Jenže nemám staminu. Tady chcípnu. To mi už jasný. Jestli mě nezabije tenhle, což bude velká náhoda, tak mě určitě zabije ten jeho kamarád. Takže je to jedno. Ty vole, tak to bylo fous. To jsem myslel, že už jsem tuhej. Teoreticky, ten jeho kamarád za mnou zatím nemůže úplně sem. A teď něco je na zemi. Asi světlo! Ne. We've had multiple accidents in this sector. We have to shut it down and take it to pieces. Ah, tady něco je. Do prdele, to nerychlej. To je nějaký novej tenhle. Musíš si je přidělat, aha. Tak se podíváme, jestli máme něco na přidělání. Je ta noha, to je v pohodě. A žádný světla nemám. Co je tohle? Energy. Increase maximum energy. Nevím, proč můžu zatím využívat jenom dva ty implantáty. Asi takhle vyberem. Obecně, co je tohle? To jsou ty audiology, to je jasný. Já tam nechci u mě zabíjet, teď já mám asi 10 života. Au! To bylo jasný, jo, že mě zabije. Kdybych aspoň věděl, jak se dobírají lékárničky, protože v Dark Souls to bylo u ohně, že jo? A tady, jestli to správně chápu, tak vám to dobije ten medbay, co je tady. Každopádně já se tady nemůžu moc držet, protože mám 2 minuty k tomu, abych se vrátil ke svým věcem. Což bude teď trošku problém, protože žádnou zkratku tady otevřenou vyloženě nemáme. A já tady musím projít všechny ty nepřátelé, který jsem předtím tak pracně pozabíjel. Ideálně je nechat všechny žít a dostat se k těm věcem. Jo, tady musíme nahoru. No jako zase na jednu stranu, oni jsou víceméně docela pomalí. Neříkám, že nemají rychlý pohyby, ale prostě mě nedohonějí, když utíkám, tak je to dobrý. Čili vlastně vesměs není problém tady jenom projít takhle. Ale stream bude už jenom chvíli, já mám pocit, že už zase streamuju skoro 60 minut. Já potřebuji své věce, já na vás seru. Au, ty hajzle, 32 života.
aby jsme prošli. Equip Digir to use Digir Lights. To bych rád, ale to bych se nikdy musel dostat na tou svoji domovskou základnu. Bez toho, aniž bych umřel. Tak, tady jsou moje věci, ty hajzle. Ty vole, se asi posral, ne? Počkej, já nemůžu pryč. Chcípni. To není možný. On je hrozně rychlej, že jo? Já s tou zbraní, kterou mám, tak jsem extrémně pomalej. A hlavně teď vůbec nevím, jak to bude s těma věcma, které jsem tam měl, když jsem chcípnul předtím. Já jsem asi přišel úplně o všechno, co jsem měl, ne? Protože žádný čas už to neukazuje. To je docela trapný. Tohle mi zůstává, ale já jsem přišel o veškerý scrap. Tak to je hodně, hodně blbý. No, to jsem posral. Hodně těžká hra. Tam zkusím ještě jednou rychle doběhnout. Op, vedle. Nicméně fakt, že ten, co je dole, tak je hrozně rychlej a budu mít asi trošku problém ho zabít. Tak, projdeme ještě jednou. To vidím, jak u této hry zase budu mít nervy. Vyhodím počítač z okna asi. Tak, vy mě tady moc nezajímáte. A myslím, že už tam nic nebude. Že jsem o všechno, co jsem si tak pracně nazbíral za celou dobu přišel. Ale chlapče, sorry. Jo, všechno je v prdeli, už tady nic na sebrání není. Paráda. Proč já vůbec potřebuji za tímhle sráčem? Left arms, left leg, body, right leg. Hlavně má taky nechráněnou hlavu. Zkusíme ho mrdnout rychle. Budu muset hodně rychle uhejbat. Dobrý. No a teď ho dostanu, ne? Teď, když to nepotřebuju. Nemám ty moje věci třeba? Ah, ty jsi tady vzal kde? Takže tím jsem tady spustil proud. Podíváme se, kolik ho máme toho... Tech scrapu, 329. No, takže ho musím zase sbírat od začátku, tyhle. Kudy jednomu debilovi ve sklepě. Au.
Tady se nedá jít dál. Dobrý. Dá se tam i skočit. Ne, počkej. Tak, teď už ho musíme dorazit jenom do hlavy. Dobrý. Nějaká kamera. This area is just for security personnel. OK, tak to by nás mohlo pustit dovnitř. Of evidence that links Ed Nakana, employee number 776910, to the homicides associated with the individual known as the Liberator. All indications point to the fact that he is deliberately tampered with a neural implant, including disabling his GPS function. Therefore, Cryonics cannot ascertain his whereabouts. While he's at large, he is a serious threat to staff and Creo's image. Budeme muset nějak oblbnout tu věc, aby si to myslelo, že patříme k sekuritákům. Jo, on spadnul. Au! Závěrečný boss bude asi lahůdka, no tak to 1000%. Ahoj Péťo. Já snad ani bosse vidět nechci. Au! Dobrý. Vidíme, kam nás to zavede, tyhle ty šachty podzemní. Au. O, jen si vystřel, chlapče. Dobrý, jsem boudík, nedostřelím. Worker? Aha, tady nějaký pracovník a chce pustit ven. To asi nebude problém. Doufám, že to není nějaká past. Oh, tak to asi není pracovník. Dok se mnou hodil. Že já blbec ho vůbec pouštěl. Tohle je tak nějaký extrémně silnej teda. Ne, zase jsem o všechno přišel samozřejmě, že jo, jak jinak. Docela bych tady uvítal nějaký teleport zpátky na lokaci, kde jsem umřel. Protože když to musíte procházet celý znova a máte 2 minuty na to, abyste se dostali zpátky ke svým věcem, tak to je docela hardcore. To ani nestihnu, tyhle. I když při cestě nikoho nepotkám a nebudu s nikým bojovat, tak pravděpodobnost, že se tam dostanu do 2 minut, je nulová. O, vidíme. Zkusíme to. Naděje umírá poslední, jak se říká. Hop. Ale podle mě nemám šanci to dát. Au. Kolik máme? 50 minuta a 36 vteřin. Proč je to tady zavřený? Oh, teď ne, já si chci jít pro své věci, ty přerostlý obří debile. Oh my god. No, to jsi asi posral, ne?
To, tak to vůbec nevím, jak se bojuje s tímhletím. Au. Tak tohle je fakt hardcore, ale. Opravdu jenom pro silné povahy. Pak jsem se těšil, jak si stačím doběhnout pro své věci. Říkal jsem si, minuta to bych mohl dát, ale prostě ta hra se rozhodne, že před tebe postaví toho obřího zmrda, který tě prostě rozmrdá. A máš zase po věcech, po všem, co jsi nazbíral, a musíš to sbírat znovu od začátku. OK, to si myslím, že pro mé dnešní nervy bohatě stačí. Hra je to každopádně zajímavá, ale nemyslím si, že bude úplně pro každýho, ale pokud na to máte nervy, a tak si ji můžete pořídit na Steamu, odkaz je jako vždycky pod videem. Já vám díky, že jste se koukali a mějte se hezky.